Ve středu 1. listopadu jsme zavítali do multifunkčního centra, kde právě probíhají kurzy tance a společenské výchovy. Období tanečních je jedním z nejkrásnějších v životě deváťáků. S kamerou jsme zavítali do středečních kurzů tance a společenské výchovy, abychom se podívali, co už dámy a pánové zvládli, které kroky a variace jim jdou téměř sami a které je třeba do druhé prodloužené i do soutěžní lekce ještě dopilovat. Středeční kurzy vede taneční mistr Petr Janáček s partnerkou Lenkou Horákovou a od září se jim oběma podařilo odvést pořádný kus práce. Z ladných pohybů párů vznášejících se po tanečním parketu i z úsměvů ve tvářích mladých lidí bylo znát, že se jim středeční večery líbí a že si je dokážou užít. V tanečních opět panovala pohodová atmosféra, jak tanečníci v sále, tak i početné publikum, především z řad rodinných příslušníků, si dobře rozumí a na každou z dalších lekcí se moc těší. Tuto středu trénovali dámy a pánové znovu kroky tance jive, tentokrát trochu rychlejší, protože jive pochází z rock'n'rollu, jak jim prozradil Petr Janáček. Zároveň si doladili držení rukou, i to bylo přípravou na blížící se soutěž. A protože se v tanečních všichni již dobře znají, nebývají výjimkou ani sola pro oslavenci 15. narozenin a písnička i potlesk jako přání. Poté si dámy i pánové vyzkoušeli další tance, standard i latinu. Pánská volenka se střídala s dámskou, ovšem stíženou o to, že páni stáli zády k dámám a čelem k židlím. I tak si dámy dokázali poradit a roztančený parket byl toho důkazem. Publikum dávalo najevo spokojenost nad tancem párů hlasitým potleskem a až do večerní hodin se všichni dobře bavili. Příští týden čeká tanečníky druhá prodloužená vánoční, potom 11. lekce, kde se budou věnovat přípravě na závěrečný ples a také soutěžím. A vrcholným zážitkem pak bude věneček, který se bude konat v pátek 24. listopadu. 6, 7, a krok, ču, krok, ču, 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 krok, ču, krok, ču, oba koční křičnou a můj, ču, ču, krok, ču, krok, ču, dáma, kočí, dáma, kočí, dáma, kočí, krok, ču.